Druhá sobota v měsíci červnu v Mikulově tradičně patří mikulovským ozvěnám Zlín Film Festivalu. Ten se ale s ohledem na situaci nouzového stavu v České republice letos termínu neuskutečnil a tak se Mikulovci namísto toho rozhodli uspořádat filmový dětský den. Program byl nabitý už od brzkých ranních hodin. Teď nás tady čeká dokument v síti, který vlastně, než začala situace s koronavirem, tak se začal vysílat, ale pak se to bohužel utnulo, protože se nemohlo chodit do kina, takže teď máme na odpolední čas připravený právě tento dokument. Kromě toho odpoledne právě ještě v galerii Závodný bude také divadélko Sandry Rýdlové, bude tam hrát dětská cymbálová muzika a končit budeme dnes na letním kině novým filmem Bourák s Ivanem Trojanem v hlavní roli. Tak já doufám, že nám počasí bude přát. Filmový festival letos měl být 60. ročník, tak se v tomto období nemohl uskutečnit. Organizátoři ho přesunuli až na září, ale vzhledem k tomu, že v září samozřejmě nevíme, jaká bude situace, jestli bychom ty ozvěny mikulovské mohli uspořádat, tak jsme si říkali, když nebyl dětský den, takže aspoň zareagujeme a něco takového dětského vytvoříme, takže je to takové ohlédnutí za mikulovskými ozvěnami a já doufám, že ne, že budeme v tradici pokračovat, my bychom rádi v příštím roce udělali už klasické a plno hodnotné mikulovské ozvěny, ale letos to bylo aspoň taková ta malá nálepka za to, že to nemůžeme uspořádat v plném rozsahu. Zábavně naučnou show si pro děti připravilo také brněnské vidacentrum, které Mikulov se svým programem nenavštívilo poprvé. Máme tady připravený vlastně takový zajímavý souboj živlů, ohně a vody, takže zjistíme, jestli spolu můžou kamarádit, koexistovat, anebo jsou to nepřátelé. Budeme vlastně hledat, jestli mají něco společného, nebo jestli se jeden druhého vzájemně vyruší a podobně. Takže spíš tady tím stylem. Byli jsme tady už loni na tady tom festivalu a letos jsme přijeli znova, protože to bylo super. Takže doufáme, že tady zpestříme trošku tu atmosféru i takovou vědeckými pokusy, nejenom zábavou. Máte rádi bubliny? Jo, bubliny jsou úplně super. Já bych se vám představil i já, tak mé jméno je Ignis, neboli oheň. Kdo z vás má rád oheň? Já! Jo, super! Já! Ahoj. To je dobré. To je chemie. Wow! Součástí dětského dne byl také farmářský trh, který se v Mikulově těší velké oblibě. Reagovali jsme na ta opatření, kdy se začaly ty farmářské trhy pořádat, takže už je to podruhé. A vzhledem k tomu, že máme hojnou účast a vlastně farmáři i takoví ti malí výrobci se nám hlásí, tak bychom rádi v tom pokračovali i během letních prázdnin, kdy chceme dělat třeba konkrétně nejenom farmářské, ale také vinné trhy. Takže dnes už podruhé, máme tam spoustu stánečků, ať už s rukodělnou výrobou, síraře, vinaře, myslím si, že z čeho vybírat a rádi bychom na tom v náměstí pokračovali. Nabízíme bylinky, které jsou dobytují do zahrádky, jsou to speciální byliny na středně těžké nemoci, ale pozor, mám taky velice zajímavé rostliny, které člověka vysvobozují skutečně od těžkých nejenom následků zdravotních, ale taky z samotného průběhu. Já řeknu jenom pár příkladů za všechny. Máme tady třeba kalisí zázračnou. To je rostlina, která se pěstuje ve stínu v bytě a dokáže dělat s člověkem neskutečné zázraky. Připravil jsem tuto rostlinu vyloženě jenom pro Mikulov, speciálně, protože vím, jaký to je zázrak a já si Mikulova vážím, jdu sem rád. Já jsem z Českého ráje, z Turnova, takže jsem vážil cestu přes 300 km jenom proto, protože jsem jdu rád a vybral jsem zboží, které budou ozdobou této akce. No a pak jsem slyšel, že na jižní Moravě klesla porodnost, tak jsem přivez i kotvičích zemí Tribulus terrestris neboli rostlinu Viagru. Tak to jsem si vzal za svý, že je potřeba tady maličko zvednout hladinu porodu, jo? Vzhledem k situaci s koronavirem museli také Mikulovci zareagovat a upravit kulturní program na nejbližší měsíce. Jaký tedy bude? Takže v menším budeme dělat tady ty farmářské trhy, budeme dělat večerní cymbálové večery na náměstí, těch bude zhruba takových 7 do podzimu. 5. nebo spíš od 3. do 6. nám začíná festival pouličního umění La Strada, tam se nic nezměnilo, takže kejklíři, divadelka, potulní umělci, všechno tady budeme mít. Kromě toho Mikulovské výtvarné sympozium Dílna je také v plném rozsahu uskutečněno,
to znamená od 11. července do 8. srpna tady budou tvořit umělci, národy podíjí a s tím doprovodný program také souvisí. A já doufám, že festival Sousedé také proběhne na začátku srpna, je toho hodně, takže doufám, že všichni přijedou a že už ta situace, která teď byla, tak nám skončí a budeme moct pokračovat v tom módu, jakém jsme měli předtím.